Dobré dopoledne, vítejte na semináři nejen o IPv6, který pořádáme se sdružením CESnet už od roku 2016. Já jsem Ondřej Caletka, pracuji ve sdružení CESnet a zároveň pracuji v asociaci RIPE NCC v Amsterdamu. Nevím jak v Česku, ale tady v Amsterdamu je teda poměrně letní počasí, což je taková tradiční věc už seminář o IPv6. Vždycky si pamatuju ty posluchárny na ČVUT, které byly vždycky problém uklimatizovat během tohoto červnového dne. Tak doufám, že přesto, že se scházíme takhle na dálku, tak věřím, že se scházíme opět po roce u zajímavých přednášek na téma IPv6, že tahle ta myšlenka pořádat pravidelnou akci jen tak neskončí. A pojďme tedy na nějaký základní úvod. Úplně na začátek bych rád představil ty sdružení, která tady já zastupuju, to znamená nejdřív sdružení CESnet, které tuhle akci celou pořádá. Sdružení CESnet bylo založeno v roce 1996 veřejnými univerzitami a akademií věd. Hlavní činností je provozování e-infrastruktury CESnet, to znamená akademické sítě, která propojuje všechny univerzity veřejné v Česku. Navíc máme aktivity v oblasti náročných výpočtů, multimédií, internetové bezpečnosti. Děláme věci jako federativní identity pro EduRoam a pro EduID.cz. Vyvíjíme vlastní optické přenosové systémy, vlastní systémy pro multimediální přenosy a spolupráci na dálku. Takže dá se říct, že to, co dneska vlastně všichni zažíváme kvůli té pandemii, tak jedna z věcí, je to jedno z témat, kterému se vlastně sdružení CESnet věnuje dlouhodobě. No a kromě toho, jak jsem říkal, tak pracuju ve sdružení, které se jmenuje RIPE NCC, což je asociace založená v roce 92 jako sekretariát pro neformální forum RIPE, přičemž forum RIPE vzniklo v roce 89 jakožto z uskupení starající se o internetové sítě v rámci Evropy, to znamená sítě na založená protokol IP, a samozřejmě to dneska je ten internet, tak jak ho známe. Je to tedy jeden z pěti regionálních internetových registrů, to znamená registruje, přiděluje adresy, čísla autonomních systémů a provozuje taky služby jako kořenový DNS server k.root/servers.net a třeba systémy pro měření právě internetu, jako je RIPE Atlas, nebo můžu zmínit teďka 10 let slavící systém RIPE Stat, který vlastně sbírá všechny možné statistiky ohledně internetových zdrojů. Tak, jak jsem už říkal, tohle je pracovní skupina, která existuje na na CESnetu a zabývá se nasazením IPv6. Tahle pracovní skupina byla velmi aktivní, řekněme na začátku, v těch nultých letech toho 21. století. Nicméně, řekněme, od těch desátých let nastal takový jako útlum v tom smyslu, že ti, co měli zájem IPv6 zavést, taky zavedli, nějakým způsobem to funguje a od té doby vlastně moc nepokračovala. A od roku 2016 tady jsme navázali tím, že jsme začali pořádat pravidelné jednodenní semináře o IPv6. Letos už jsme tedy po druhé online a já tak trochu doufám, že naposled, ale na druhou stranu nemůžu to vyloučit. Musíme říct, že to má taky nějaké výhody, například to, že se můžete připojit ze svých domovů, kdekoliv po světě v zásadě. Tak vždycky tyhle slidy jsou takové jako putovní, tak já vždycky snažím se aktualizovat o nějakou novinku, tak letošní novinka, která si myslím, že v uplynulém roce se stala, která je podle mě jaksi nejzásadnější, přestože vlastně se obešla bez jakéhokoliv velkého marketingu, tak je to, že letos poprvé s IPv6 na mobilních datech, to znamená, pokud to nezaznamenali, tak na konci září 2020 v tichosti jeden ze tří českých operátorů, těch velkých, spustil IPv6 na mobilních datech, takže každý, kdo máte mobilní data od O2, tak si vlastně můžete jednoduše pořídit IPv6 na mobilní data. Zajímavé je, že teda oproti zvyklostem ostatních mobilních operátorů se používá plnohodnotný dual stack, to znamená, není tam jenom čestka příklad do čtyřky pomocí 464xlat, jako to bývá obvykle. Taky pokud vím, tak je potřeba manuálně ty přístroje nakonfigurovat, změnit ten profil APN z IPv4 na IPv4 / IPv6. To se snad časem stane samo, ale
zřejmě jako to postupuje postupně. No a pak samozřejmě jako není to úplně dokonalé v tom smyslu, že v tom základním režimu s tím klasickým APN, které se jmenuje internet, tak vlastně máte blokovaná příchozí spojení, takže si toho, že máte globálně unikátní adresu, úplně jako užít nemůžete. Ale v každém případě to vyzkoušejte. Já jsem o tom hledal nějaké informace na stránkách O2, nenašel jsem o tom vůbec nic. To znamená, je to věc, která se prostě stala, ale v zásadě asi ta firma v tom nevidí žádný jako potenciál pro vůbec medializaci, což je podle mě škoda. Tak. A teď už jenom takový nějaký tradiční čísla na úvod, takže takhle se nám vybíjely vlastně počty registrovaných účastníků na ty jednotlivé akce. Tak musím říct, že mě to pořád těší, protože přeci jenom 180 lidí, pokud se rozhodne strávit takovým způsobem den, tak je to pro mě jako známka toho, že tohle téma nějakým způsobem je o něj zájem. Ještě tady koukám, ano, poznámka velmi dobrá, pan Havlín píše v chatu, že lze požádat o APN, které se jmenuje internet.open. Ano, a já bych strašně rád slyšel o zkušenosti, jestli APN internet.open za prvé, jestli na něm funguje IPv6 a za druhé, jestli je skutečně otevřené ve smyslu, že tam je možné navázat spojení zvenku. Tak já se možná do toho vložím. Radek Zajíc, ahoj. Já jsem tady ty kombinace testoval a explicitně jsem se na to ptal i u O2. A minimálně v době, kdy jsem to testoval, to bylo loni v září, v říjnu, když to zavedli, tak Internet Open a další APN Internet Open S byla ještě na starý gateway a ta bohužel podporu IPv6 nemá, takže ani na těchto APNkách IPv6 neexistuje vůbec, ani firewallovaná. Výborně. Nicméně to by se snad časem taky mohlo změnit. Výborně, tak děkuju. Já jsem to měl takový keynote na úvod, to znamená, že určitě se o tom ještě můžeme pobavit v průběhu dne nebo na konci v diskuzi. Já se tohle byla spíš jen takový jako naťuknutí a problém. Čekal jsem to upřímně řečeno, ale jsem rád díky, že mám zpětnou vazbu, že teda není svět ještě pořád tak dokonalý, jak bychom si představovali. Další věc, kterou tradičně ukazuju, je poměr jako protokolu použitýho při registraci na tuhle akci, tak to číslo se nepatrně zvyšuje, ale opravdu velmi nepatrně ten koláč vypadal zhruba podobně i minulý rok a ty roky předtím. A to je ode mě téměř všechno. Teď tady nějaká neuzbytná pravidla na úvod, to znamená housekeeping takzvaný. Prosím, nezapněte mikrofon, pokud nejste vyzváni, jako návštěvníci nerušte svými zvuky. Přednášející, naopak, chcete-li, můžete posílat svoje video, jak se díváte, pokud přednášející mají dostatečné množství monitorů, tak vás třeba i uvidí a je to příjemnější pocit, než mluvit jen tak do zdi. Pokud chcete položit nějaký dotaz, tak použijte platformu Slido, odkaz na ní je sly.do/IPv6, abychom si vyzkoušeli, jak to funguje, tak já tam teďka otevřu zase takovou věc, že se pustíme si tady takový oblak slov, zeptám se vás na tom, odkud jste se připojili. Ještě bych vás poprosil v tom slajdu, tam je možnost vyplnit svoje jméno nebo pokládat dotazy anonymně. Já bych byl moc rád, kdybyste radši vyplnili to svoje jméno a nebo nějakou přezdívku, prostě je vždycky lepší, ale pokud možno jméno, my tady vystupujeme taky pod svými jmény, tak je vždycky jako fajn mít tu interakci s obou stran, řekněme, vyváženou. Kromě toho samozřejmě můžete zvednout ruku tady v Zoomu, je na to někde nějaké tlačítko dole, hledejte, myslím, že pod tlačítkem Reactions. Můžete případně zkusit i další nonverbální reakce a tím se přihlásit do slovo a pokládat dotazy přímo i s videem a se zvukem. Vlastně to je ten důvod, proč to máme jako jednu velkou konferenci a proč se tady setkáme jako společně v jedné velké místnosti, protože tím pádem vlastně může ta interaktiva být lepší a já budu rád, když se skutečně jako zapojíte tím audiem nebo videem, myslím si, že to je jako z hlediska toho možnosti případně pokládat doplňující dotazy, je to výrazně lepší. To všechno, co se tady děje, se zaznamenává, takže počítejte s tím, že cokoliv v této místnosti řeknete, tak bude zaznamenáno a může být někde zveřejněno. Pokud nechcete, aby něco z vaší projevu bylo zveřejněno, tak je prostě nedělejte. To je všechno, co je tady k tomu setkání. Mně právě pršel čas, takže
Nebudu tady obtěžovat s programem, protože program jste si určitě už přečetli, takže víte, co nás čeká. A rovnou tedy ještě se podíváme na to slajdo, kde se podíváme, jestli se podaří kliknout na správnou ikonu, se podíváme, co se tady, ano, to jsem přesně chtěl vidět, takže odkud se vám připojíte, tak si vidět, že Praha je skutečně takové centrum toho Česka a je vidět, že tedy jo, je zajímavé, že někteří bydlí ve městě jménem YouTube, to je velice zajímavé město, ale je teda vidět, že má smysl asi ty prezenční akce pořádat v Praze, případně nějaké hybridní akce, protože Praha má taky tu pěknou výhodu v tom, že vlastně z celých Čech je to takové jako zhruba na tu hodinu cesty odkudkoliv. No, uvidíme, snad někdy v budoucnu se nám podaří, ano, zdravím tady někoho z Dublinu, to je ještě dál než z Amsterdamu, kde jsem já, tak jsem rád, že jsme se takhle sešli, ještě řeknu tady do záznamu, že vidím tady v Zoomu 72 sledujících a dalších 80 na YouTube, to znamená dohromady máme nějakých 150 lidí, což je velice slušné číslo. Myslím, že to je lepší účast než na těch osobních akcích. Tak a tím já jsem v tuhle chvíli skončil a rovnou bez nějakých delších přestávek předávám slovo Radkovi Zajícovi, který má první přednášku o desetiletém výročí vlastně světového startu IPv6. Radku, je to tvoje.